Čau, já vás vítám u nového videa. Dnešní videjko bude spíše takový informativní a rád bych vám oznámil jednu věc. A to, že každou neděli budu pořádat pro všechny bikery a bikerky skupinové tréninky. Bude to směřováno na úplní začátečníky a mírně pokročilí a budu vás učit všechny dovednosti postupně. Takže cokoliv si budete přát, to vás naučím a hlavně, abyste se na tom kole cítili dobře, komfortně a bezpečně a měli správné návyky. Výšky startují už příští neděli a proto v případě zájmu naleznete všechny informace v popisku videa, kde najdete i e-mail, na který mě můžete v případě jakýchkoliv dotazů kontaktovat. Takže se budu těšit na výšky a pokud se vám moje videa líbí, budu rád za nějaký váš feedback a těším se příště. Čau!